O Craneově raném životě se toho moc neví, kromě toho, že pochází z Chicaga ve státě Illinois a běhal na střední škole. Sloužil v ozbrojených silách Spojených států a po propuštění začal pracovat jako žoldák. Byl najat a vycvičen organizací Global Relief Effort k plnění úkolů ve městě Haram po vypuknutí epidemie. Crane je najat GRE, aby dopadl Kadíra Sulejmana a získal soubor ukradený z agentury. Během hlavního příběhového úkolu, probuzení, se skočí do města padákem, ale zažije drsné přistání a je okamžitě přepaden Tahirem a párem banditů. Crane vystřelí z pistole, zabije jednoho z banditů, ale nevědomky přitáhne zombie ke své pozici. Kyle je pokousán, ale naštěstí ho zachrání Jade Aldemir a Amir Goreshi, kteří hledají útočiště v Miklas Bikes. Amir je zabit při pokusu zadržet hordu, zatímco Jade a Kyle uniknou. Jade vezme Kyla do věže, aby se zde zotavil. Když se Crane probudí, setká se s Rahimem Aldemirem, mladším bratrem Jade, který ho pošle dolů do 13. patra, aby našel Marka, zraněného přeživšího napadeného jeho infikovaným bratrem. Poté, co udělal na Rahima dojem, vezme Kyla na jejich cvičiště v sousedním bytovém domě, který byl v době vypuknutí stále ve výstavbě. Crane se dále setkává s doktorem Imranem Zerem, který mu poskytne dávku antizinu a vysvětlí mu, že zkoumá potenciální lék ve své mobilní laboratoři. Vůdce Zerových stráží, Spike, je zodpovědný za vytvoření řady pastí v celém okrese a žádá Kyla, aby nastražil několik pastí v rámci přípravy na zásobovací běh vedený Harrisem Brackenem, který zahájí první úkol. Při nastavování lapačů UV světla Crane zkratuje zdroj energie v okolí a Spike ho nasměruje do blízké rozvodny, aby mohl resetovat systém. Padá však noc a Spike varuje Cranea, aby se co nejrychleji vrátil do bezpečí. Právě když se chystá jít spát, spatří Boltra, který při pouhém pohledu na něj uteče. Po návratu ke Spikeovi odmění Cranea dálkovým ovladačem, který aktivuje pasti a také UV svítilnu. Navzdory jeho úsilí se Brackenova mise nezdařila a Jade povolala všechny běžce, včetně Cranea, čímž zahájila úkol Airdrop. Než vstoupí, Jade s ním mluví o Brackenových zraněních a žádá ho, aby ji podpořil tím, že mu zabrání v hledání dalšího airdropu. Když vstoupí, probíhá diskuze s Brackenem o řešení. Crane půjde pro schos, zatímco Bracken zůstane ve věži, s čímž oba souhlasí. Poté, co kontaktuje GRE ohledně Brackena, Crane hledá airdrop ve slamech. Riseův gang se zmocní první várky, ale Crane úspěšně lokalizuje druhou. Nicméně poté, co znovu kontaktuje GRE, je nucen láhvičky spálit, aby si vynutil setkání s Risem, podezřelým Kadírem Sulejmanem. Když nastane noc, je pronásledován bytostmi zvané Volatiles a vrací se zpět do věže s prázdnýma rukama. Po svém návratu se zapojí do debaty mezi vedením věže o tom, zda provést výměnu s válečným zločincem Risem jako způsob, jak získat antizin. Crane přesvědčí skupinu, že je dokonalým kandidátem na setkání s Risem a zahájí úkol Pakt s Risem. Kyle cestuje do Garrisonu a domluví si schůzku s Risem. Jednoznačně ho identifikuje jako Sulejmana. Craneovi je však místo toho nařízeno, aby se hlásil Karimovi, Riceovo zásobovačem. Karim pošle Kyla k nedalekým rádiovým anténám provozovaných Alexejem a jeho synem Kristofem. Antény přestaly fungovat a Karim nechal Cranea, aby je resetoval a obnovil tak rádiové pokrytí většiny města. Když se Kyle vrátí k Riceovi, odmítá zaplatit, pokud nebude souhlasit s dokončením dalšího úkolu. Vybrání výpalného od okolních komunit. Rice nejprve pošle Cranea do autodílny Jafara vyzvednout od Jafara platbu, než se vydá do nedalekého tunelu, aby se setkal s kurýrem. Kurýr se však neukáže a tak Rice posílá Kyla do rybářské vesnice, která byla zaplavena infikovanými a musí být vyčištěna. Poté Crane vyhrožuje vůdci vesnice, Grusselovi, aby zaplatil výpalné. Nakonec Crane jde do nedalekého přístavu Ferry Harbor a vybírá platbu od Morgana. Právě když se vrací do Garrisonu, zavolá mu Bracken, který ho informuje, že v 18. patře došlo k vypuknutí nákazy a že potřeba antizinu se stala extrémně nutnou, na což odpoví, že jedná tak rychle, jak může a že mu Rice slíbil 2 bedny. Zhruba v polovině návratu s platbami Karim nařídí Craneovi,
aby našel chybějící hlídku nesoucí cenné soubory. Crane je schopen najít hlídku všechny mrtvé na nedaleké čerpací stanici Taurus, zabitou zákeřím střelcem. Po zabití střelce a získání souboru se Crane vrací ke Karimovi a následně se znovu setká s Raisem. Rais však znovu odmítá platbu a poskytne Craneovi pouze 5 láhviček antizinu místo slíbených 2 beden. Crane, rozzuřený Raisovou lží, trvá na tom, že nedodržel svůj slib, na což Rais odpoví, že poslední podmínkou pro udělení slíbeného antizinu je přivést Jade Aldimir do jeho arény, kde bude bojovat, aby viděl, jak dlouho The Scorpion vydrží naživu. Crane to okamžitě odmítne udělat a tím donutil Raise, aby poslal Cranea ven. Crane se vrací do věže s 5 láhvičkami antizinu, které mu dal Rais. Předá 5 láhviček antizinu Jade, která je dána kaženým přeživším z 18. patra. Crane se pak jde setkat s Brackenem v ústředí v 19. patře, kde ho informuje, že vysílání GRE o informacích o kapkách antizinu se zastavilo. Než poté začne rozbíjet televizní obrazovku, poté informuje Cranea, že si promluví s Raisem sám, aby získal potřebné množství antizinu, na což mu Crane odpoví, aby to nedělal a aby mu dal trochu víc času. Crane jde na střechu věže, aby kontaktoval GRE, kde najde opilého Rahima, sedícího na okraji střechy, který ho informuje o svém plánu vyhodit hnízdo do povětří. Ačkoliv zatímco mluví, nakonec ztratí rovnováhu a málem spadne. Crane ho včas zachránil, což ho přimělo, aby řekl, že jsou dobrý tým. Poté, co se Crane spojil s GRE, zavolá vysílačkou Jade, která mu řekne, aby se s ní setkal v jednom z vagónů poblíž školy na misi ukrást Raisovi antizin. Poté, co se s ní Crane setká, pokračují v plížení do školy, kde překvapí Tahira a jeho muže, kteří drží 3 přeživší vězně, kteří poté utečou, aby je Tahir následně zastřelil. Když Tahir a ostatní odcházejí, Crane a Jade využívají této příležitosti a vplíží se do školy. Po chvíli hledání Crane omylem zazvoní na poplach a je nucen bojovat s Raisovými muži uvnitř budovy. Po nalezení klíčů od sklepa se setká s Jade a otevře krabici, kterou našla, jen aby zjistil, že krabice, kterou našli, neobsahuje antizin, ale dynamit, který ukradli, aby mohli zničit hnízdo. Když opouští školu, znovu zahlédne Boltra, který uteče, jakmile spatří Cranea. Crane se znovu setká s Rahimem a informuje ho, že on a Jade dostali výbušniny, i když ho také informuje o skutečnosti, že Rahim se této mise nezúčastní, k Rahimovu zklamání. Crane se pak ptá Rahima na Zereho polohu. Ten ho nasměruje na ošetřovnu. Crane se setká se Zerem a promluví si s ním o Boltrech, aby o nich získal informace, ačkoliv doktor Zere říká, že by potřeboval Bolterovu tkáň, aby mohl pokračovat ve výzkumu. Po shromáždění informací o loveckém místě Boltrů, Crane v noci vystupuje a zabije Boltra, aby získal vzorek tkáně a přinesl jej Zerovi v jeho přívěsu k analýze. Po malé analýze Zere oznámil Craneovi, že výsledek, který získal z analýzy tkáně, byl pozitivní a že by léčba byla možná, i když ne s vybavením, které mají ve slamech, které je mnohem horší než to, které má doktor Camden ve své laboratoři ve Starém městě. Crane navrhuje, že to bude on, kdo přinese výzkum Camdenovi, čemuž Zere řekne, že začne svá data stahovat do jednoho balíčku, aby je bylo možné přenášet snadněji. Když však Crane opouští přívěs, zavolá mu Rahim, který mu řekne, že on a Omar šli vyhodit hnízdo do povětří proti Craneovým rozkazům. Selhali a potřebují okamžitou pomoc. Crane spěchá k nájezdu, kde najde Omarovo tělo, ale žádné stopy po Rahimovi. Brzy ho však najde, jak se schovává v nákladním voze ve skladišti a trochu krvácí. Rahim předá výbušniny Craneovi, který je použije k vyhození demoliční zóny obsahující hnízdo volatilů, podle Rahimových pokynů. Když se Crane vrátí do vagónu, je šokován, když zjistí, že krvácení, které měl Rahim dříve, bylo pokousání. A tak se z něj stal virál. Crane je nucen ho zabít tím, že mu zlomí vaz a opouští skladiště ve vzteku, že Rahim zemřel. Crane se vrátil do věže a vysvětlí Brackenovi, co se stalo, i když je zaslechla Jade, která v šoku z toho, že její bratr je mrtvý, uteče. Ale než může Crane cokoliv vysvětlit, Raisovi muži zaútočí na Zerovo přívěs, což donutí Cranea opustit věž a pokusit se je zastavit.
Je ale příliš pozdě a Riceovi lidi již unesli Zera. Zabili všechny stráže, což Craina přimělo, aby je následoval zpět do jejich pevnosti. Když Crane dorazí do pevnosti, zjistí, že hlavní vchod je zamčený a musí najít jiný způsob, jak se dostat dovnitř. Crane najde vchod na střeše budovy a po vstupu do budovy kontaktuje GRE, ale namísto toho mu odpovědělo Ministerstvo obrany, které mu sdělilo, že Haram se stal cílovou zónou Code One. Crane je tím šokovaný a trvá na tom, že to nemohou udělat, protože Zere je blízko nalezení léku. Ministerstvo obrany si to uvědomuje a dává mu 48 hodin na nalezení léku, než zničí město. Poté, co se v podzemním parkovišti utkalo se několika Riceovými muži, najde Zereho, vězněného v zadní místnosti. Když začnou odcházet, Zere informuje Craina, že svůj výzkum dal Jade, ale než mohli pokračovat, Rice připadne dvojici tím, že zhasne a znovu rozsvítí světla, než přistoupí k bodnutí Zera, aby se ujistil, že neuteče. Nařídí svým vojákům, aby Craina omráčili. Crane se probudí v Riceově aréně, kdy vidí, že Zere je vězněn na zvedací plošině, používané ke sledování Crainova boje. Rice přiměje Craina bojovat s několika infikovanými, s jakýmikoliv věcmi, které najde v aréně, jako jsou dřevěná prkna, trubky, kovové tyče a kladiva. Po vyčištění arény Rice uvolní se zhora kontejner obsahující Demolishera, se kterým je Crane nucen bojovat, aby přežil. Po zabití Demolishera Rice přijde za Crainem a přikáže svému společníkovi, aby zveřejnil soubor, čímž Craina rozčílí a řekne mu, že právě odsoudil tisíce nevinných lidí, i když mu Rice vysvětluje, že obsah tohoto souboru není to, co si myslel, a že se GRE pokoušela využít vir jako zbraň, ne ho léčit, jak si Crane od samotného začátku myslel. Protože se domnívá, že je Crane pro něj nyní k ničemu, nařídí svým mužům, aby ho popravili, ačkoliv Crane zareagoval tak, že jim vykopl zbraně z ruky. Popadl mačetu ležící na podlaze a zabije dva Riceovi muže a usekne Riceovi pravou ruku, která držela pistoli. Crane ji popadne a použije ji k zastřelení vojáka, který drží Zera jako vězně, i když je příliš pozdě, protože voják už bodl Zera do hrudi, než ho Crane zastřelil. Crane vyběhne z arény a stěží unikne Riceovým mužům. Na cestě z Riceova velitelství však jeho příznaky infekce znovu udeří, takže uprostřed cesty zpět do věže omdlí. Probudí se v přístavu Ferry Harbor a přivítá ho Bracken, který mu sdělí, že všechny airdropy s antizinem přestaly před 36 hodinami. Crane chce najít Jade, která má Zerův výzkum, a tak ho Bracken informuje, že Jade odešla do sektoru 0 s pomocí spasitelů a že pokud se k ní chce dostat, bude muset také přes spasitele. Setká se s kontaktem spasitelů Kenkem, který souhlasí s propašováním Craina do sektoru 0 poté, co se dozvěděl, že Crane je ten, kdo usekl Riceovi ruku. Ve stokách se setká s Hazanem, který ho doprovodí až na místo, kde čekají další přeživší. Crane může projít jako první a prochází kanálem, aby se dostal do sektoru 0, přičemž cestou narazí na několik infikovaných. Nicméně, když téměř dorazí do sektoru 0, Hazan informuje Craina, že Rice na něj připravil past a vysvětluje, že neměl na vybranou, protože Rice ho držel za baterky. Crane opět jen stěží unikne Riceovým mužům a podaří se mu vstoupit do sektoru 0, který je odhalen jako staré město Haran. Crane se neúspěšně pokusí kontaktovat Jade a poté se pokusí kontaktovat Troy, kterou informuje, že dosáhl sektoru 0, čímž jí přiměje, aby ho nasměrovala do jejich sídla, do nejvyšší věže. Na cestě do jejich věže kontaktuje doktora Kemptona, aby ho informoval o postupu při předání Zerova výzkumu. Crane se dostane do věže a poznává 3 nové lidi, Michaela, Sevyho a Troy, která volá Jade za Craina. Ten jí vyrve vysílačku z ruky, jakmile zaslechne Jadin hlas. Crane jí říká, aby se držela dál od kliniky doktora Kemptona, protože je obklopena zombími, ačkoliv Jade jeho varování odmítá a říká mu, že když slyší Craneův hlas, vidí jen svého bratra. Crane pokračuje ve vysvětlování, že byl najat GRE, aby získal soubor ukradený Ricem, a jak se ministerstvo pokusilo bombardovat město, ale Crane je zdržel, ačkoliv Jade nic z toho nebere vážně a zavěsí poté, co nazvala parchantem. Když Troy informuje Craina, že Jade byla naposledy viděna na univerzitě, zamíří tam,
jen aby zjistil, že už je pryč. Jak řekl Fidan, který mu dal fotku Amira od Jade a také zprávu už ne. Odkazující na to, jak byl Amir nejprve zabit při záchraně Craina a poté byl zabit Rahim Crainem. Když opouští univerzitu, zavolá mu Troy, aby se vrátil do věže. Přitom mu ukáže zachycené záběry zpravodajského vysílání, které ukazují, že ministerstvo obrany rozhodlo o bombardování města Haram, odůvodněné tím, že evakuovalo takzvaného posledního přeživšího z karantény, který sám říká, že v karanténní zóně nezůstal žádný přeživší. Aby k tomu nedošlo, vysvětlí Troy Crainovi svůj plán dokázat světu, že v karanténní zóně stále existují přeživší. Výbuchem v obytném bloku na severu od starého města, což je něco, co zombie nedokázali. Crane zamíří do stok vedoucí do bytového domu, kde se setká s Michaelem, který mu dá potřebné výbušniny, které má umístit do bytového domu. Po umístění výbušnin a jejich odpálení, jakmile je venku, stíhačky z ministerstva obrany vystřelí rakety na byty, aby to vypadalo, že to byli oni, kdo vytvořili exploze, a ne ti, kdo přežili. Čímž se odstraní veškeré důkazy o tom, že v karanténní zóně jsou stále přeživší. Jeho činy nebyly marné, protože mu zavolá Jade a řekne mu, aby se s ní setkal v červeném domě. Ale když tak učiní, zjistí, že Jade byla unesena a odvezena do muzea Ricem. Aby se nepozorovaně vplížil dovnitř, Crane jde získat informace o tajném vchodu do muzea od kurátora muzea, který ho informuje, že pod ním je tajný vchod, přístupný podvodním tunelem. Přestože Crane je varován, že by to vyžadovalo nějaké potápěčské vybavení, rozhodne se to Crane stejně zkusit bez jakéhokoliv vybavení a podaří se mu zadržet dech jen na tak dlouho, aby se mohl dostat na konec tunelu. Jakmile je uvnitř, postaví se Riceovi, kterého varuje, že mu usekne zbývající ruku, pokud nepustí Jade. Rice ignoruje tuto hrozbu a nařídí svým mužům, aby Craina zabili. Crainovi se podaří zabít většinu Riceových mužů a dostat se na místo, kde je Jade uvězněna. Rice vstoupí do místnosti a vysvětlí Crainovi a Jade, že od té doby, co Crane obnovil komunikaci reaktivací antény, byl schopen poslouchat každou jednotlivou konverzaci, kterou vedli na jejich vysílačkách, a že tak byl schopen Jade najít a chytit. Když je oba považuje za zbytečné, vypustí do místnosti tucet virálů, aby je zabil, i když je Crane a Jade dokážou zabít všechny dohromady. Když se chystají odejít, Rice odhalí, že Jade byla před několika hodinami kousnuta a během několika minut se promění v zombie. Rice poté hodí Crainovi do ruky antizinový injektor, aby si mohl vybrat mezi svou záchranou nebo záchranou Jade. Crane nestrácí čas přemýšlením o tom a okamžitě řekne Jade, aby si to vzala. I když to ona odmítá a žádá ho, aby se o ní postaral, jakmile se promění v zombie, než odejde do jiné místnosti. Crane následuje a začne mít halucinace kvůli příznakům způsobeným tím, že je velmi blízko k proměně v zombie. Jeho sen ho nutí následovat Jade, která neustále mizí na plovoucích ostrovech iluzijních vzpomínek na minulé události. Jeho sen náhle končí, když mu Jade silou vstříkne antizin a obětuje se pro Craina. Rice je zklamaný, že Crane nechal někoho, aby rozhodl o jeho osudu a nařídil svým mužům, aby je oba zabili. Jade se podaří zabít všechny Riceovy muže v místnosti těsně předtím, než se promění v zombie a začne jíst hlavu posledního vojáka, kterého zabila, což Rice se přimělo, aby citoval knihu Jacka Londona White Fang. Crane je nucen zabít Jade zlomením vazu, než jí zavře oči. Rice nařídí Tahirovi, aby zabil Craina, kterému se ho po několika minutách nelítostného boje podaří zneschopnit. Crane hledá v Jadině tašce Zerho výzkum, ale je zklamaný, že našel pouze vzorky tkáně a ptá se Tahira, kde je zbytek Zerova výzkumu, na což mu on odpoví tím, aby šel do pekla. Crane poté podřízne Tahirovi hrdlo. Crane opouští muzeum a setká se s Troy na vrcholu staré modré věže, kde mu odhaluje jejich nový efektivní plán, jak světu dokázat, že ve městě Haram stále existují přeživší, vylézt na vrchol nejvyšší antény v Haramu a připojit jej k zesilovači, aby bylo možné vysílat zprávu do světa, která je informuje, že stále existují přeživší. Crane bere zesilovač od Troy a míří do stok vedoucích do oblasti antény. Poté, co Crane prošel několika tunely a přitom zabil spoustu nakažených, se Crane konečně vynoří z přehrady a ocitne se uvnitř oblasti antény, kde podle pokynu kontaktuje Saviho
aby ho informoval, že dosáhl oblasti antény, aby ho vedl krok po kroku. Savvy říká Craneovi, že musí nejprve najít přístupovou kartu, kterou najde uvnitř kontejneru obklopeného demolishery. Savvy poté instruuje Cranea, aby zapl transformátor uvnitř rozvodny, což udělá. Pak mu dal pokyn použít výtah, aby se dostal na anténu. Do kabelu udeří blesk, výtah spadne a rozbije se na kusy, což Cranea přinutí vyšplhat až na vrchol antény, k jeho vzteku. Poté, co se mu podaří vyšplhat na vrchol antény, provede plán a použije zesilovač k vysílání zprávy do světa, aby informoval, že v karanténní zóně jsou stále přeživší, což by znamenalo, že pokud by plukovník Tanner a jeho muži vymbombardovali město, udělalo by to z nich chladnokrevné vrahy. Zpráva, kterou poslal, zachytili i stíhačky chystající se vymbombardovat město. Odletěli, jakmile zachytili Craneovu zprávu. Crane je poté kontaktován GRE a žádají ho, aby přinesl zpět Zerův výzkum výměnou za jeho extrakci z Haranu. Crane odmítá, vidí v tom pokus zakrýt skutečnost, že nepracovali na léku. Crane opustí anténu pomocí ziplineu, pak se znovu dostane do starého města tunelem poblíž místa, kde přistane. Nyní, když získal vzorky Zera a zároveň zabránil ministerstvu obrany v bombardování města, se Crane rozhodl, že je konečně čas setkat se s doktorem Camdenem, který uvízl na klinice obklopené zombím. Crane vstoupí na kliniku a podle jeho pokynů se vydá směrem ke Camdenovi a nakonec se mu podaří ho dostat do jeho laboratoře. Crane mu dá vzorky tkáně a Camden je vloží do centrifugy, než mu Crane ukáže fotku Amira. Camden ho poznává a identifikuje ho jako Amira Gorishiho, bývalého pracovníka GRE, než ho informuje, že jeho stroj analyzoval vzorky jako stále životaschopné. Poznamenává také, že mu chybí zbytek Zerova výzkumu, na což Crane odpoví, že nejdřív musí kontaktovat GRE, aby zjistil, jak se věci mají. Crane jde na vrchol vyhlídkové věže ve starém městě a kontaktuje GRE. Je ale překvapen, že mu místo toho odpověděl Rice, který mu řekl, že je na vrcholu své věže a čeká na zbytek Zerova výzkumu, aby ho GRE odvezla vrtulníkem. Řekne mu, že pokud se mu podaří dostat z Haramu, pak by byl schopen napáchat spoustu škod a láká Cranea, aby se mu postavil, pokud si myslí, že je muž. Crane se okamžitě vrátí do slamu a zamíří do Riceova ústředí, kde se mu Rice začne vysmívat prostřednictvím reproduktorů rozmístěných po jeho sídle. Crane je nucen utíkat o život, když ho začnou pronásledovat virálové. Po chvíli běhání po staveništi spadne Crane do podtrubí a přistane na hromadě těl ve stokách, kde narazí na křiklouna, který začne křičet a přitahuje blízké volatiles, což ho donutí znovu běžet o život. Po několika minutách běhu se mu konečně podaří vyhnout se jim tím, že se přidrží žebříku u jámy. Jakmile je na vrcholu žebříku, vynoří se ve stejné aréně, ve které byl nucen bojovat před několika dny, přičemž po něm Rice ze shora střílí bazukou. Crane se dokáže dostat z arény přes spadlý kontejner a dostane se k výtahu, který ho vyveze asi do 1/3 horní části budovy. Mezitím Rice spustí hudbu, kterou popisuje jako hudbu utrpení, kterou hrají otroci. Crane najde několik zabitých Riceových mužů a také umírajícího Karima, který mu v poslední minutě dává pokyny, aby nešel přímo po schodech, protože do horních pater umístili miny, než je Rice všechny zradil a zastřelil. Crane následuje jeho radu a skočí na nedaleký jeřáb, aby mu umožnil dosáhnout sousední budovy k Riceově věži a vyšplhá na tuto budovu. Když dosáhne vrcholu jeřábu uvnitř této budovy, začne se pohybovat směrem ke konci jeřábu, který se dotýká Riceovy věže. Rice se ho snaží zastavit vystřelením rakety na jeřáb, čímž ho srazí dolů, ačkoliv Crane se dokáže zachytit na římsi na věži těsně předtím, než jeřáb spadne. Poté je Crane schopen dosáhnout až na samotný vrchol věže a postavit se Riceovi, který hrozí, že shodí Zerův výzkum. Rice hodí Zerův výzkum do Craneovy ruky jako zpestření, než po něm hodí nůž, takže výzkum upustí. Začne souboj, přičemž Crane použije pouze své pěsti proti Riceovi, který má mačetu. Po krátkém souboji se Craneovi podaří otočit Riceovu zbraň proti němu a strčit mu ji přímo do hrudi. Crane se rozhodne nechat Rice tam, kde je, aby strávil zbytek života v agónii.
Crane pak jde vyzvednout Zerův výzkum, ale je překvapen Ricem, který do něj vrazí, takže oba spadnou na kontejner umístěný nejméně 100 metrů nad zemí. Zerův výzkum málem spadl, než ho Crane chytil právě včas, i když ho přinutil zachytit se pod pěr držících kontejner pouze jednou rukou. Rice říká Craneovi, aby mu poskytl výzkum, aby byla alespoň šance, že Haram přežije, výměnou za to, že jeho smrt bude bezbolestná. Crane vyhoví a poskytne mu Zerův výzkum, než Rice přistoupí k tomu, aby uvolnil Craneovu ruku spod pěry, i když Crane dokázal zabránit tomu, aby se to stalo právě včas s tím, že vytáhl nůž ze své hrudi a zabodl ho do Riceova krku, což způsobilo jeho pád. Crane pak vylezl na kontejner a skočí zpět na pevnou střechu věže. Vrtulník GRE ho pak ještě jednou požádá, aby přinesl výzkum doktora Zere. Crane to odmítá udělat ze stejného důvodu jako dříve, takže je nechal odletět. Crane je poté kontaktován doktorem Camdenem, který říká, že pokud by Crane přinesl výzkum doktora Zere, který nyní má, pak by pravděpodobně bylo možné vytvořit lék. Což si Crane uvědomuje. Vstává a vrací se k doktoru Camdenovi, aby mu přinesl výzkum. Crane se setká s Lenou kvůli důležité záležitosti. Mluví s mužem s jedním okem o útěku z města a vyléčení viru. Poté, co na něm našel mapu, která ukazuje cestu z Haramu, se Crane rozhodl ji najít a zjistit, koho měl jednooký muž na mysli, lidmi imunními vůči viru. Po krátké cestě přes dosud neznámou část Stock se vynoří v horách do Countryside, venkovské oblasti, která obklopuje Haram a hemží se nakaženými. Poté, co přešel hory a zjistil, že jeho rádiové spojení s Lenou a věží je omezené, se vydá na Yasirovu farmu. Po příjezdu ho tamní lidé ignorují a na jeho otázky odpovídá pouze Khan, další outsider dětí slunce, a Ezgi, Yasirova dcera. Ezgi zadá Craneovi úkol pomoci lidem na venkově získat si jejich důvěru a Khan ho pošle, aby získal Buginu na dunách od okolních banditů, tolik potřebnou výhodu pro přežití a cestování. Po vykonání řady povinností od hledání pohřešovaných lidí, vytváření úkrytů až po zabíjení Freaks of Nature, mu matka a jejich bez tváře kněží kultu, který uctívá boha slunce, začnou pomáhat. Ve slunečním oku je Crane požehnán matkou a díky modrému plynu používanému při jejich rituálech je vůči viru imunní a zdá se, že ho maskuje před přítomnými poslušnými biters. Poté prozkoumává stejný plyn uprostřed pole, který se zřejmě vylil z vojenského džípu a znovu ho činí neviditelným pro mnoho nakažených přítomných. Když se s ním Faceless znovu spojí, Crane vystupuje zdroj plynu k vojenskému konvoji, přepravujícímu zboží do jeskyně, kde se někteří z Faceless ztratili. Ze 3 posledních tam byli 2 zabiti a jeden byl zajat zbývajícími Riceovými muži, kteří dorazili na venkov. Najde základnu operací používanou cechem banditů uvnitř nepoužívané sýpky a zabíjí muže uvnitř při pátrání po uneseném bratru Omanovi, který je nakonec nalezen umučený až k smrti. Crane podle posledních slov Omana zamíří k majáku přímořského města, aby zjistil, kdo je zodpovědný za přepravu plynu a přítomnost Riceových mužů. Ve finále dorazí k majáku a na vrcholu narazí na Kana. Po krátkém výslechu, kdy se dozví, že bandité míří k přehradě zabít matku, pod Kanovým velením svrhnou maják raketami, zatímco jsou oba uvnitř. Kan je při pádu zabit, ale Crane přežije a zamíří k přehradě. Vyhýbá se záterasům, střelám, virálům a časovému limitu, aby zastavil Riceovi muže, než se tam dostanou. Když nakonec vstoupí dovnitř, najde zbývající Faceless, zavražděné a všechny bandity brutálně pobité. Matka k němu promluví, když vstoupí. Zmíní se o své historii s epidemií. Od plukovníkovy manželky a duchovního vůdce dětí slunce až po jejich poslední naději, když hledali, co jí její manžel požádal, aby viděla, než zemřel. Když Crane stojí po matčině boku, ukazuje se, že je vnímající volatile, ve dne vnímavá a v noci smyslu zbavená. Řekne mu, že modrý plyn je sérum, které velmi pomalu mění někoho, jako Cranea, v to, čím je ona, což vysvětluje, proč infikovaní neobližují někomu, kdo se ho nadýchal. A při pití kapalné formy plynu je mutace mnohem rychlejší. Odtud je Craneovi nabídnuta volba.
Může buď pomoci matce, vyvolat příchod boha slunce a ukončit virus Haran odpálením jaderné hlavice uvnitř přehrady za cenu tisíců životů, nebo může odmítnout matku a zkusit si vzít zbývající tekuté sérum a tvrdohlavě věřit, že je to lék. Jsou dvě možnosti. Pokud se rozhodne aktivovat hlavici, matka půjde do místnosti, kde je bomba, zatímco jí Crane následuje. Poté, co odemkne dveře bezpečnostního zařízení, Crane aktivuje hlavici zadáním kódu, zatímco mu matka poděkuje. Odpočítání skončí a obrazovka zbledne. Pokud se rozhodne vzít láhvičky, matka donutí Cranea vypít sérum, než s ním bude bojovat. Jakmile ji porazí, ulomí jí hlavu a zabije ji, než se vydá ven. Zdánlivě trpí vedlejšími účinky pití séra. Když vyjde na denní světlo, ocitne se mimo zdi karantény a na okraji venkovských farem, kam se virus nedostal. Když si ho všimne skupinka dětí, křičí hrůzou a Crane zjišťuje, že se s příchodem noci mění ve vnímajícího Volatilela. Obrazovka zčerná, když se ozve křik Volatilela. Tento konec se považuje za skutečný, čili Crane způsobil, že se Haran vir rozšířil do celého světa. A jak to bude dál? Zjistíme v Dying Light 2 Stay Human. Díky všem, co se na video podívali. Pokud se vám video líbilo, dejte like, odběr zvonek k sdílení, pokud ne, tak dejte dislike. Je to vaše volba, nic z vás to nestojí, je to zadarmo a hodně tím podpoříte růst tohoto kanálu. Toť vše z mé strany, díky za vaši pozornost, uvidíme se u dalšího videa nebo nějakém livestreamu a do té doby dělejte to, co vás baví, bez ohledu na to, co vám kdo říká. A teď už speciální poděkování patronům na Patreonu, kteří svými příspěvky podporují chod a nezávislou produkci tohoto kanálu. Mějte se.